Plánujete v Česku podnikat a chcete si založit živnostenské oprávnění. Řekneme vám jak na to. Podnikat v České republice totiž není nic složitého. I kdyby vyřizování papíru nebylo vaší silnou stránkou, není nutně platit si agenturu, která za vás vše vyřídí. Zvládnete to sami, případně s pomocí poradenství neziskových organizací pracujících s cizinci. Nejdříve se rozhodněte, čem konkrétně chcete podnikat. Existují desítky oborů živnosti, ať už se jedná o prodej zboží nebo nabízení služeb. Podnikání může být vaše hlavní výdělečná činnost nebo naopak vedlejší, například ke klasickému zaměstnání na smlouvu. Při registraci podnikání dostanete své vlastní identifikační číslo, takzvané IČO. Vyřídit si to můžete na jakémkoliv živnostenském úřadě bez ohledu na místo bydliště nebo pohodlně online. Kontakty najdete na webu v Praze Jsme doma. U takzvaných volných živností nemusíte prokazovat svou kvalifikaci a živnostenské oprávnění si vyřídíte za pár minut na úřadě. To znamená, že pokud jste například švadlena, fotograf nebo IT vývojář, stačí živnostenskému úřadu oznámit, že chcete začít podnikat, předložit doklad totožnosti, výpis z rejstříku trestu a doklad o tom, že můžete využívat adresu, kterou si pro podnikání nahlásíte. A je to. Poplatek za tento proces je 1000 korun. Pak existují vázané nebo řemeslné živnosti. Pokud tedy budete chtít podnikat jako manikérka, účetní nebo například zedník, budete muset prokázat svou kvalifikaci diplomem nebo dokázat odpracované roky praxe. Pro některé specifické druhy živnosti, jako je například osobní nebo nákladní autodoprava, byste však potřebovali koncesi, to jest zvláštní povolení. Plánujete poskytovat více druhů služeb? Určitě to dopředu dobře promyslete. A pak si stačí různé činnosti podnikání při založení živnostenského oprávnění navolit. Podnikat budete pořád pod stejným IČem. Podnikání si můžete rozšířit na další činnosti i kdykoliv v budoucnu, ale v takovém případě budete muset znovu zaplatit poplatek 1000 korun. Při založení živnostenského oprávnění nemusíte předem vyplňovat žádné formuláře. Vše s vámi vyřídí na místě. Pokud vám budou nějaké dokumenty chybět, budete si muset doplnit a v tom případě navštívit živnostenský úřad ještě jednou. O vašem podnikání musíte informovat finanční správu, Českou správu sociálního zabezpečení a vaši zdravotní pojišťovnu, pokud tedy máte veřejně pojištění. To buď můžete udělat osobně, nebo doporučuji požádat živnostenský úřad, aby vám při vyplňování jednotného registračního formuláře zaškrtli všechny instituce, které chcete, aby za vás o vašem podnikání informovali. Jako podnikatel máte povinnost podávat finančnímu úřadu roční daňové přiznání a následně zaplatit daň z příjmu. Na zdravotní pojišťovnu, pokud máte veřejně pojištění, a na správu sociálního zabezpečení musíte jednou ročně podat přehled o svých příjmech a výdajích. Platby pojistného se budou odvíjet od vaší konkrétní situace. Rozhodně se vyplatí obrátit se jako nový podnikatel na odborníka, účetního nebo daňového poradce a nic v této záležitosti nepodcenit. Neznalost podmínek při založení živnostenského oprávnění nebo následného placení daní vás může stát velké peníze. Doporučuji, abyste si ještě před založením živnosti vše podrobně nastudovali. Informovat se můžete na živnostenském úřadě nebo i na odborném poradenství v neziskové organizaci, kde pomáhají cizincům právě s těmito záležitostmi. Například v Integračním centru Praha. Využít také můžete vícejazyčné karty pro usnadnění komunikace na živnostenských úřadech. Ty najdete na webu v Praze Jsme doma na stránce newinprag.cz.